Ahoj, máme tady pro vás připraveno pro dnešek bubny značky Pearl. Jedná se o limitovanou sérii pro rok 2015 s označením Wood Fiberglass. Wood Fiberglass, dřevo, sklo, laminát. Pearl vychází vlastně z bubnů, který vyráběli v 60. letech. Vlastně vintage set takovej. Wood v tomto případě znamená kapur, jeho tam na korpusu 7 vrstev, vnitřní vrstva je sklolaminát. A v konfiguraci tady máme 10 na 7, 12 na 8, 16 na 14 a 22 na 16. Zajímavostí tady těch bubnů je, že mají u tom tomu a u flor tomu skosení hran, to znamená přesně to místo, kde se setkává blána s korpusem, tak mají zkosené na 45 stupňů, což je pro takovou lepší projekci toho bubnu takové rychlejší, ale kopák má tuhletu hranu jakoby zaoblenou, což zase prospívá basům, což u velkého bubnu je samozřejmě žádoucí. Tyhle ty bubny, které tady jsou, zrovna na který vám tady budu hrát, tak ty mají blány typu pinstripe, což mi trošku nepřijde úplně jako šťastný, už když je to jako vintage. Taky možná moc big beatový. Já bych to osadil nějakýma jednovrstvýma ambasádorkama, možná klidně písek a myslím, že se z toho dá vytáhnout ještě daleko, daleko lepší, ale samozřejmě víte určitě, že blány udělají s bubnama hodně, že jo. Rávky jsou Super Hoop 2, ohybaný. Bubny jsou prodávaný jako shell set, to znamená tady to je vlastně čtyřmístný shell set, bez snareu, bez hardwareu, uchycení, Optimount, myslím, že skvělý, jako perlácký, že ho znáte. A můžete je mít ve třech barevných provedení a ve dvou rozměrových konfiguracích. Tuhle tu je klasická, o tom jsem mluvil, a ještě je v nabídce se 24 palcovým kopákem, 13 palců tom a 16 palců flortom.